Vidíte tuhle fotku? Je svobodná. A tahle taky. A tahle. Jak se to pozná? No, jejich autoři je nahráli na svobodné úložiště Wikimedia Commons a díky tomu je za určitých podmínek může použít kdokoliv a na cokoliv. Třeba editor jako ilustrační obrázek na Wikipedii a nebo novinář ke svému článku. A tahle skvělá fotografie Víta Švajcera vyhrála loňský ročník Czech Wikifoto, soutěže Wikimedia Česká republika. Díky tomu bude vystavena ve Skautském institutu. A teď se podržte. I vaše fotografie může mít vernisáž. Stačí, abyste ji přihlásili do letošního ročníku Czech Wikifoto. Můžete pak obdržet titul toho, kdo pořídil nejlepší svobodnou fotku na Wikimedia Commons v letošním roce. Taky v poukaz do Fotoškoda a nehynoucí slávu. Soutěžíme i v kategorii Nováček roku. Soutěžíme ve čtyřech kategoriích. Příroda, společnost a události, člověk a vytvořeno člověkem. Všechny podrobnosti najdete na www.wikimedia.cz. Přihlaste svoje fotky do 31. října, to je uzávěrka soutěže.